Jarní rovnodennost a novoluní v Beranu. Dne 20. března ve 21 hodin 25 minut překročí slunce nebeský rovník, přesune se z jižní polokoule na severní a na severní polokouli naopak na jižní a nastane astronomické jaro. Tato událost se bude shodovat s vniknutím slunce do Berana Prvního znamení zvěrokruhu, které otevírá astronomický a astrologický nový rok. Je to okamžik probuzení země ze zimního spánku, kdy se objeví první klíčky těch plánů, které jsme zaseli o zimním slunovratu 21. prosince 2022. Nyní se tyto plány rozvinou. A dosáhnou svého vrcholu o letním slunovratu 21. června, poté přinesou první plody v den podzimní rovnodennosti 23. září a skončí s celkovým výsledkem o zimním slunovratu 22. prosince 2023. Jarní rovnodennost bude letos umocněna novoluním v prvním kardinálním stupni Berana, tedy 21. března v 17 hodin 24 minut a nejdůležitější a nejvelkolepější událostí století přechodem Pluta do Vodnáře, kde nebylo téměř 250 let. Dny 20. až 23. března jsou tedy přelomové nejen pro tento rok a velkou historickou epochu, ale i pro kvantový přechod do 4D a 5D obecně. Novoluní bude mít navíc ještě dva důležité aspekty. Sextil s Plutem přecházejícím do vodnáře a kvadraturu s Marsem, který rovněž mění znamení a přechází do kardinálního raka. 25. března v 11 hodin 45 minut. Přechod Marsu do Raka a jeho kvadratura s Neptunem a Sluncem. Další důležitou ingresí tohoto měsíce bude přechod Marsu, planety cílů a energie, do znamení Raka 25. března. Po půlročním pobytu v Blížencích, kde proběhla retrosmyčka Rudé planety, bude opět tlačit na naši aktivitu ve vnitřní práci. Ještě předtím jeho vibrace nabíjí první dvě dekády měsíce silnou dynamikou. Po celou tuto dobu bude Mars v napjaté kvadratuře s Neptunem a Sluncem a bude nám svou energií pomáhat řešit naše složité a nepřehledné problémy. Zároveň při nesprávném přístupu kvadratura Marsu a Neptuna výrazně zkomplikuje dosažení cílů povede špatným směrem a vyvolá velké chyby a konflikty ve vztazích. Vysoké je také riziko otrav, infekcí a virových onemocnění. Kvadratura Marsu s Neptunem se stane přesnou 14. března a shoduje se s kvadraturou Slunce s Marzem 16. března. Negativní vibrace tohoto Stélia mohou bránit řešení problémů a dosažení očekávaných výsledků ve vědecké, tvůrčí, psychologické, vzdělávací a humanitární činnosti. Dne 25. března v 11:45 přejde Mars do znamení Raka a svou energií pomůže přenastavit naše programy, cíle, a způsoby jejich dosažení ve třetí dekádě měsíce. Konjunkce Merkuru s Jupiterem a Venuše s lunárním uzlem a Uranem. V poslední březnové dekádě se také rozběhnou dva důležité pry. 28. března se Merkur spojí s Jupiterem v Beranu a Venuše se nejprve 21. března spojí s evolučním zestupným lunárním uzlem a poté 30. března s Uranem v jeho znamení Bíka. To dodá našim plánům strategické zaměření a cíle vědomost a pomůže nám úspěšně dokončit vytyčené úkoly. To vše však bude možné, pokud budeme jednat odvážně a rozhodně, nebudeme se bát riskovat a experimentovat, zkoušet nové věci. V opačném případě riskujeme, že budeme čelit velkým ztrátám, zapojíme se do projektů, které nebudou realizovány a ztratíme navázané vztahy. Harmonický trin Marsu v Raku a Saturnu v Rybách. Přesný aspekt 30. března, vliv 20. března až 10. dubna usnadní stabilizaci výbušné energie tohoto období, pokud se budeme řídit intuicí, naslouchat vnitřnímu hlasu, zachováme si emocionální klid a budeme se spoléhat na znalosti a duchovní praktiky. To přinese hluboký vnitřní klid a udrží důvěru ve vesmír a spolutvůrce a odolá vzestupům a pádům kosmických frekvencí, které přijdou v následujících týdnech.